Já ještě bych poděkoval za vaše laskavé pozvání, protože to si považuji za čest já, pochopitelně, tady být s vámi. Budu dělat, co můžu. Já totiž už za prvé spoustu věcí zapomínám, za druhý upozorňuji na to, že blbě slyším. A takže když budete klást otázku, tak na mě musíte zakřičet. A co jsem ještě chtěla říct? Na to přijdu časem. To už jsem zase zapomněla. Takže jo. A myslím si, že jedinou přednost, kterou mám, je... Ono to nefunguje asi. Jo, on to nahrává, ale nezasiluje. Slyšíte tam zádu? To je špatný. To je špatný. A když budu takhle hulákat? Málo. Já mám takový nezvučný hlas. Hluboký. Moje maminka mě taky neslyšela pak už. Taky neslyšela, jo. Tak co mám dělat? Mluvit na hlas. Asi nezbývá. A tady jsou ještě nějaký židličky vepředu. Pojďte se dopředu, když tak. Tady jsou nejmín tři židle. Ještě jedna je tu. Ještě je tu místo pro jednoho. Takže jedinou výhodu mám, že totiž jsem tak stará, že jsem opravdu byla vystavena mnohým zkušenostem, o kterých vy už ti nejmladší víte jenom zpovzdálí, anebo takřka moc nevíte. A jinak bych se hambila vůbec před tou samozřejmě mladší generací, než jsem já, nicméně určitých pamětníků tady vůbec něco vykládat. A ta osnova vlastně vznikla nezávisle na tom, že jsme mluvili o té výchově v různých dobách, protože asi je to přiměřenější, když budu mluvit o své životní zkušenosti, protože já nejsem žádný teoretik, já nejsem sociolog, já nevím prostě tyhle ty věci jinak než z vlastního života, z vlastní zkušenosti. A fakt je, že výchova vždycky nějakým způsobem, protože jsme tvorové společenští, odvisí jednak od toho celkového společenského klimatu a potom, a to především od rodiny, v které to dítě je chováno. Takže já to zkusím teda od toho svého dětství, kdy narodila jsem se teda v Mostě, což dnes z mého rodného města nezbylo takřka nic. Jedna velikánská vytěžená jáma a odvezený kostel na kolejích. To jsme tenkrát viděli, když tam ještě bourali ty ostatní kostely a poničili, co prostě mohli z toho starého druhdy měšťanského města skutečně, včetně divadla a tak dále. Já si vzpomínám na svoje prarodiče, kteří byli z tátovy strany. Otec pocházel z hornické rodiny a byl nejmladším z pěti dětí, s tím, že jeho nejstarší sourozenec zemřel jako malý. Takže zůstali mi ještě dvě tetičky a jeden strýček, kromě tatínka. Myslím si, že rodiče o výchovu mého otce asi nějak cíleně neusilovali, protože on asi si toho hodně odnesl ze školy. Byl dobrý žák, natolik snaživý, že potom škola sama přesvědčila tyhle ty chudé rodiče, že teda ten nejmladší syn by měl studovat a tudíž se z něho stal učitel, posléze teda školní inspektor, posléze zase učitel a tak dále. Moji rodiče byli vychováváni jako Češi, původně teda katolíci a tak, jak to nesla tenkrát ta doba, tak vlastně z církví, která v té krajině byla církví v jejich cítění především bohatých a Němců,
tak se rozešli. Ve svém dospělém věku matka ta byla vůbec sirotek, adoptovaný, protože oba její rodiče zahynuli během první světové války. Matka chorobou a otec na vojně. Takže u těch mých rodičů myslím si, že velký podíl mělo to vlastenectví, které v něm zůstalo, a ta průprava školami, což mu zůstalo doživotně. Ale otec byl takový velmi laskavý a matka byla velmi přísná. Takže já to mám obráceně, než se zpravidla popisuje, že kdo měl přísného otce, představuje si Pána Boha jako přísného otce. Já jsem měla velmi laskavého otce, takže asi to bude tím, že já mám o Bohu taky ty nejlásky plnější představy. A maminka byla přísná, no tak to nevím, to tam nějak prostě, tato paralela nesedí. Na svoje první vzpomínky z dětství, tak je to obraz, který byl v okně vystaven, když zemřel Tomáš Garrigue Masaryk. Já jsem se na něj zahleděla a přerazila jsem si zub, takže tím se mi to zafixovalo náležitě. Pak si vzpomínám na takové báječné čokoládové košíčky se šlehačkou, které tenkrát ještě byly k dostání před válkou. A dokonce jako dítě jsem jedla banán, pak už dlouho ne. No, je to fotograficky zaznamenáno, ale já si to nepamatuju, teda ten banán ne. Takže pedagogové už vědí, když se vyrazí zub, zapamatuje se něco, jo? Takže můžete to vypůsobat. Je to. Ano, ano. No, další vzpomínka už je mi k ničemu, to jsem jenom spadla z kolotoče, ale to si pamatuju taky. Z té doby, kdy jsme teda žili v Chomutově, kam můj otec postupně se uplatnil jako tajemník na školském odboru. A odtamtud jsme potom odcházeli. Otec byl v té době nějakým velicím důstojníkem jednoho úseku, připraven k obraně vlasti. A my jsme s maminkou jim tam nosili pečený koláčky, to si vzpomínám, na ten bunkr, kde byla ta jednotka, která potom s velkým žalem musela teda toto své stanoviště opustit. My jsme s maminkou vlastně se vystěhovali dřív, odjeli jsme k jeho příbuzným vzdáleným do Brandýska, kde jsme čekali, jak to teda dopadne, jestli se otec vydá za námi, anebo jestli teda dojde k nějakému vyostřenému konfliktu. Pokud moji rodiče vzpomínali na soužití Čechů a Němců v té době takovéto běžné, sousedské, tak říkali, že až do Henleina, tak to bylo prostě v podstatě normální soužití, že tam to napětí skutečně se dostalo až s tou ideologií a taky se jim zdálo poměrně nepochopitelné, že lidi můžou tak rychle zblbnout s odpuštěním. Otec teda za námi přijel po demobilizaci a dostal uplatnění jako tajemník školního nějakého toho výboru, nebo jak se tomu tenkrát říkalo, na okrese. Okresní tajemník školské správy nebo něco takového v Nakladně. Tam jsme bydleli provizorně v jedné místnosti. Majetek jsme měli tak jako víceméně v bednách, protože to nebylo definitivní. Tam jsme byli velmi krátce s tím, že když se tam začalo ukazovat zatýkání, tak na ministerstvu zřejmě ještě byli nějací úředníci, kteří mysleli na své zaměstnance a otce rychle ulili do Nového Města nad Metují, kam jsme se přestěhovali a kde já jsem v podstatě v téhleté líbezné krajině východních Čech zapustila kořeny jako dítě. Tam teda už se projevovala výlučně výchova mých rodičů na mě, a to tím způsobem, že mě vedli
k vědomí, že jsem Češka a že mám mít ráda svou zemi. To šlo tak daleko, že za protektorátu jsem si to hnala domů za maminkou s takovou krásnou kyticí, která pozůstávala z chrb. Okolo toho byly vlčí máky a kopretiny. Vítězoslavně jsem přes městečko nesla tuhletu trikoloru. Tak otec přede mnou poslouchal Londýn, nic se přede mnou neschovávalo. Když jsem přišla celá nadšená, já jsem totiž byla jedináček, takže jsem hrozně ráda chodila do školy a všude, kde byly nějaké děti. Tak když jsem přišla nadšená, že budeme mít nějakou dětskou organizaci, která se jmenuje Kuratorium, tak se mnou rodiče vyběhli samozřejmě. Vysvětlili mi, o co se jedná a že teda ani náhodou. A já mám dojem, že se potom nějak ani moc nechytlo v tom Novém Městě nad Metují. Neznám, že by kdokoliv z mých spolužáků býval byl členem kuratoria. Takovýho jednoho učitele, který na nás chtěl, abychom hajlovali při začátku vyučování, jsme měli asi 2 měsíce. Pak odtamtud odešel zřejmě na nějaký lepší post, takže celá škola si oddechla. Ve škole jsem přišla do styku s panem katechetou, který se mi tuze líbil, protože si s dětmi hrál a vykládal nám takový krásný věci o Pánu Bohu, který jsem doma neslýchala. A tak jsem začala chodit, byť nekatolička, a on mě teda neodháněl, neplašil. A když jsem potom začala chodit i do kostela, tak co mě tam nejvíc zaujalo, bylo pozdvihování monstrance a nechápala jsem, proč všichni lidi tak jako sklopí hlavu, že se na ní nedívají, že by se měli snad na toho Krista v té monstranci dívat. A nikdo mi to nevysvětlil v té době. A rodiče, když usoudili, že teda u nás v ulici, aby mě měli pěkně pod dohledem, existuje ta Československá církev husitská, která je československá a ta správná vlastenecká tradice, tak souhlasili s tím, že když teda do kostela, že budu chodit k těm Čechoslovákům. Takže jsem začala chodit tam na roh k těm Čechoslovákům. Chodila jsem vlastně do tohohle toho sboru i poté, až skoro do dospělosti, ale k tomu se ještě dostanu. Fakt je, že ta církev měla jednu velikou nevýhodu, že byla taková, jaký tam byl kazatel. Když to byl poctivý člověk, který aspoň se zabýval písmem, Biblí a dokázal dobře kázat, tak toto bylo nosné. A to ostatní, co bylo na památku, tak mi nějak tak jako celoživotně nestačilo. Ale to bude až další etapa. Ta výchova rodičů na mě se projevovala tak, že otec teda byl ten hodný, který když byl vyzván k exekuci, tak jsme oba dva švindlovali. A maminka měla strach, abych jako jedináček nebyla nevychovaný sobec, takže byla velmi přísná na mě. Já jsem byla spíš uzavřená, ale nikdy jsem nepochybovala o tom, že teda oba dva rodiče mají na mě eminentní zájem. A musím říct, že je mi jich trochu líto, protože jejich očekávání jsem nesplnila v tom smyslu, že jsem nezůstala tou hodnou Danuškou, která by prostě se držela své rodiny, ale hledala jsem si své cesty. Po 45. roce otce vyzvali jako vlastence, aby šel budovat české školství tam, odkud jsme teda odešli, to jest do Chomutova. Otec vybudoval české školství do září roku 45 a byl na to velice hrdý.
My s maminkou teda jsme přijeli nějak koncem srpna, abych já tam nastoupila do gymnázia a maminka, aby konečně sehnala pronájem nějakého bytu. Musím říct, že na mě v těch 11 letech ten šok z toho pro mě ještě romantického kraje novoměstského, kde o válce jsem věděla jenom to, co mi zprostředkovali rodiče. A když jsme třeba se s nadšením dívali na bombardování Pardubic, protože to bylo dost daleko na to, aby nás to ohrozilo a dost blízko na to, abychom to viděli, protože během poplachu nás nehnali do sklepa, ale k lesu. Tak ten příchod do pohraničí, kde už vlastně proběhl ten divoký odsun, ale nicméně ještě stále tam byly ty rabovací gardy, jak my jsme říkali těm revolučním gardám. A Němci, převážně staří lidé, civilisti, kteří čekali teda, až budou odsunutí. A kdokoliv si cokoliv mohl od nich vzít, ještě pokud jim něco zbylo, no, bylo to prostě strašný. A otec byl hrdý na ty svoje kantory, protože to se projevilo potom v 48. roce, kdy na něm jako na inspektorovi chtěli, aby věřící učitele vyhazoval ze školství. A otec řekl, že to prostě dělat nebude, protože to jsou lidi, kteří byli nejlepší učitelé a kteří skutečně si hleděli výchovy těch svých žáků patřičně. No a teď co s ním, protože měl takový nádherný kádrový původ, do strany nešel, tak to vyřešili šalomounsky, dali ho jako nějakého úřadu do kraje, do Ústí nad Labem, kde během půl roku snižovali počet administrativních sil a odtamtud už ho mohli teda propustit, leč on skutečně ještě v důchodu potom vyučoval na různých základkách v Chomutově. Z té výchovy rodičovské musím říct, že jsem dělala, co jsem mohla, abych nějak prosadila sama sebe, protože rodiče měli určitou představu. Otec mnohem liberálnější než maminka, tudíž maminku jsem zklamala mnohem krutěji. Protože po maturitě jsem vlastně nemohla jít na vysokou školu a tak si představovala, že zůstane při tom, že budu taky paní učitelka, protože tam bylo tak málo učitelů v tom 52. roce, že mě byli ochotní bez jakékoliv pedagogické průpravy postavit do třídy, do druhé třídy obecné, prosím, abych učila děti a já o vyučování jsem znala akorát Komenskýho. Takže maminku jsem zklamala, když jsem potom za rok přišla na to, že teda existuje katedra psychologie, kam jsem se přihlásila a jako jedna z 10 posluchačů jsem tam byla přijata a odešla jsem do Prahy. No a pak už je to další etapa. Ještě z těch krutých let, který jsem teda prožívala v tom pohraničí, já na ně nemám hezký vzpomínky, musím říct, protože to byla léta, kdy jsem viděla na svých rodičích to obrovské zklamání jejich očekávání taky od toho společenského vývoje. Protože už to špatně začínalo od toho 45. roku. Viděli, kdo se tam chopil moci v téhleté krajině. Že těch férových lidí, kteří se tam vrátili, to by na prstech obou rukou člověk spočítal skutečně. Bylo to město obsazené, město, kam se svezly všelijaký živly a všelijaký tendence. Takže to, jak rodiče byli zklamaní, se pochopitelně nějakým způsobem odrazilo i u mě. Na gymnáziu ještě byly poměry jako poměrně slušné a nikdo do nás ideologii žádnou necpal až do těch 50. let, kdy ovšem jsme si nemohli nevšimnout například toho, co bylo v novinách, že byly podpisové akce, kde prostě
nám sdělovací prostředky sdělovaly, jak všichni odsuzují Miladu Horákovou a další vězně, oběti komunismu, což jsem prostě nemohla pochopit. To, s tím jsem se nemohla srovnat. Jak to můžou lidi udělat? Kde se bere ta intenzita toho strachu? No ten strach byl přímo úměrný tomu, jak to bylo vymyšleno v Moskvě a jak to bylo aplikováno potom tady. Ta společnost se nechala zastrašit z velké části. Jen málo kdo si dokázal trvat na svém a většina těch čestných lidí tak pochopitelně měla problémy. A od té doby mě začali mnohem intenzivněji zajímat právě ti lidé, kteří měli problémy. Odtud potom je zase ta nit až k těm nespravedlivě stíhaným v letech 70., 80. a tak dále. Co se toho náboženství týče, tak vlastně já bych bývala se nedostala na tu filozofickou fakultu, kam jsem chtěla, protože pro mě jako taková životní otázka byla, s kterou jsem si nevěděla sama rady a samozřejmě, že v tom směru jsem otevřena výchově do dneška, ale doufám od někud, od nějaké opravdové autority. Co to je člověk, nebo kdo je člověk a kdo je Bůh? A jaký je tam vztah? Takže na filozofickou fakultu to nešlo a tenkrát mi ta Československá církev husitská nabízela, že bych mohla studovat jejich teologickou fakultu hned po maturitě. A teď mi vylíčili, jak bych měla prostě kolej a stipendium a všechny možné vymoženosti. A já jsem si říkala pozor, já vystuduju a pak se budu mět živit tím, že bych teda se stala kazatelkou té církve. A co když já přijdu na to, že ten můj Bůh je přece jenom jinde, jinak. Já jsem tam nešla, já jsem to odmítla. A teda ten rok jsem učila, a to podle Komenského, totiž hrou. Když bylo venku hezky, tak jsme se učili venku přírodopis. A když venku pršelo, tak jsme se učili počty tím, že jsem dětem namalovala takový terče, na kterých byly napsány číslice a ty se sčítali, odčítali, násobili a tak dále. Prostě jsme se vyblbli s těma dětma. Jezdili za mnou pak ještě rok, co jsem já jezdívala na soboty, neděle do Chomutova za rodiči, tak jsem s nima byla v kontaktu. A ty děti se opravdu naučili. Já myslím, že to ten Komenský myslel docela dobře. No a já jsem dojížděla do Jirkova, kde jsem učila, a jednou na stanici autobusu naprosto neznámý člověk mě upozornil na to, že na filozofické fakultě existuje katedra psychologie, která je taková jako něčím zvláštní. A tak jsem o tom začala uvažovat. Ale teď už bychom mohli teda to mít až do maturity, dejme tomu období, uzavřít, protože myslím, že už jsem toho vytáhla z té své odcházející paměti poměrně dost. A určitě mnoho z vás má k tomu mnoho co dodat a já bych taky ráda něco od vás slyšela, protože kvůli tomu tady jsme společně. Takže teďka dotazy na ty 30., 40., 50. leta by mohly být. V podstatě. Tak, mladý. Co bylo kuratorium? Kuratorium byla protektor pro německá organizace, taková jako kolaborantská, jo? Něco jako, ale pro český děti. Bylo to pro český děti, my jsme byli česká škola. Jo, tam já neznala žádný Němce v Novém Městě nad Metují, oni byli většinou v Náchodě. Ale v Novém Městě jsem neznala prostě žádnou německou rodinu, na rozdíl od například židovského lékaře, který tam žil se svou rodinou, dokud teda nemuseli odejít.
A tenkrát si u nás uschovali nějaký majetek. Vím, že to bylo, protože jsme měli jednu místnost relativně volnou, tak tam byl nábytek krásný, vyřezávaný, koberec a nějaký nádobíčka broušený nebo něco, na co se nikdy nesahalo. Já jsem tam měla v rohu postýlku, v této místnosti jsem spala. A pak bohužel tahle rodina se nevrátila, ale přihlásili se nějaké dvě příbuzné, kterým maminka jako všechno odevzdala. Takže kuratorium byla něco jako SSM nebo ty svazácké organizace. Prostě taková podpora tomu režimu protektorátnímu pro české děti. Další dotaz Jirka Navrátil. Já jsem chtěl jen upřesnit s tím kuratoriem, to bylo něco úplně jiného. To nebyla dobrovolná organizace, to byl státní úřad pro výchovu mládeže. Oni totiž nacisti, zejména Emanuel Moravec, bývalý blízký spolupracovník doktora Beneše, zjistil, že když se stal ministrem školství, že si naši školy ten nacistický duch do české mládeže nedostanou. Že ty kantoři a tak jsou příliš třeba kostna škubání nebo třeba škubání, tak zřídili zvláštní ústřední úřad protektorátu, který se jmenoval Kuratorium pro výchovu mládeže. Ten Moravec, který byl mezi tím ministrem školství, se stal jejím předsedou kuratoria a vyhlásili takzvanou povinnou službu mládeže. Takže mládež, to je všechno teorie, tak, ale bylo to dáno vládním nařízením, zákony se tenkrát nevydávali. Já s tím mám bohaté zkušenosti, protože jsem pracoval ve skautských oddílech, tu kuratorium vůbec nikdy vlastně nepřišlo v činnost, za války to nešlo, ale museli lidi provádět takzvanou povinnou službu mládeže 2 hodiny denně jednotlivý spolky. Například také klub českých turistů nebo sportovní spolky. Musím říct, že se to tedy Němcům vůbec nepovedlo, protože kromě takových pár fašistů a zoufalců, kterýma to bylo podcukrovaný, ty spolky, ty kluby turistů, ty sportovní spolky, které vedli dorost a ten dorost musel provádět, měl provádět tu povinnou službu, to dokonale zasabotovali. My jsme měli bohaté zkušenosti, ale to je nás celovečerní upravování. Takže to nebyl spolek, tam se nikdo nehlásil. To byla povinná služba, něco jako vojna. Účast potvrzení, že prováděl povinnou službu, bylo například potřeba, když někdo šel zpátky přijít na gymnázii. Takže to je taková publicistická bublina, že to byla nějaká aktivistická organizace. Nikoliv, to byl státní orgán. Já jsem pak, protože ten Moravec už toho měl pak moc, tak měl generálního referenta, kterým byl lékař, doktor František Trejner, s ním jsem potom seděl v Leopoldově a byli se zajímavá postava, opět na celý večer vykládání a ten potom končil po roce 68 byl propuštěný do západního Německa a tam končil jako lékař. Ale kuratorium nebyla aktivistická organizace. Kuratorium byl státní úřad. Já sám jsem byl zatčen gestapem v kanceláři, ve který dneska sedí Bořek, naše kolo. Protože to ministerstvo, nebo to kuratorium, bylo ústřední úřad, sídlil v té budově, kde dneska máme ve čtvrtém patře ústřední úřad. Pak to po něm Tak já moc děkuju za to upřesnění, protože tady vidíte, jak má vzpomínka byla ahistorická. A charakterizovala jsem tím pádem tu situaci tak, jak jsem potom znala ty pionýry a tak dále, kde já jsem teda nebyla. V novinách se to začít takhle zvěřně, že to byla nějaká něco jako svaz mládeže. Něco, jo. Svazu mládeže, kde je vás, kde to byla povinná služba.
svatý mluvil člověk, když mu byl několik roku přihlášen a podléhá zrovna. A jak já jsem se teda mohla natchnout, že v nějakém kuratoriu budu? To nám musel někdo říct ve škole. Kteří se rozhodli, že si udělají nějaký, ale dělali se to, všechno to dělali ve skutečnosti, to prakticky to fungovalo u českých spolků a podle toho to takový. Jo, no jo. Tak já děkuju. Tak děkuju mu. Že to teda mladí lidi mohlo natchnout. No ne, tak holka držená zkrátka chtěla mezi děti, že jo. A jako ten tam byl jednu dobu dokonce Jaroslav Kogla. Takže oni dolehli jako láka. Tak děkujeme. Myslím, že kuratorium je vyčerpáno. Všichni už víme, co to je. Dotaz měl tady Kočkec. Paní Němcová, vy jste maturovala 52. Takže někde plus minus 1952. Přesně, to už prokletě přesně, přituhovalo. To jo teda. Bylo to na tom gymnáziu, poznat, že přituhovalo. Zavřeli nám jenom jednoho pana profesora. A on byl synovec Zenkův. Takže to bylo nějak v té souvislosti, nicméně nám to prezentovali tak, že rozšiřoval amerického brouka. Mandelinku Bramborovou, jo? Ale to byl takový estet, který by na brouka nesáhl. V žádném případě. Že by jako vyházeli kantory a tak dále, to nebylo To... Nebo že by kantory začali dávat pozor jasně, na to, co říkají. Jasně. No, byli opatrnější. Byli, ale nebylo to tak citelný. Já si vzpomínám, že ještě do 50. roku jsme dělali dokonce v takové vitríně výzdobu k různým výročím. Potom 50. už nám to zatrhli definitivně, jo, ale k těm vlasteneckým teda skutečně. Děkujem. Tam byl dotaz vzadu, bratr. Nahlas, prosím tě, hodně nahlas. Já jsem si chtěl vrátit k tomu 38. jestli to, protože ten rok 38 je takový trauma v dnešní historii a hodně těch vojáků, když odcházelo z těch pevností, tak to prožívalo dost tragicky. Tak jsem se chtěl zeptat na vaši vzpomínku, jak to snášel tatínek, jak vy jste to potom jako prožíval, to je to, co prožívají rodiče, ty děti nastávají. No, rodiče myslím, že byli šokovaní oba dva. Otec byl velmi zklamaný z toho vývoje a matka taky samozřejmě, brali to jako posun v tom směru k protektorátu, naprosto zradu, kolaps. Ty lidi tam byli opravdu ochotní umírat na těch hranicích. Tam by myslo o to, jestli propadlo nějaké beznaději, nebo viděl i nějakou... Na tu beznaději nebylo moc času. Protože já si vzpomínám, že jednou jsem jako dítě na tom Kladně ještě viděla, jak nějaký takový divný uniformy táhnou v ponožkách pána po ulici za ruce. A v tu ránu přicházel k domu otec a já jsem mu otevřela ty domovní dveře, takže zapadlo, protože ta ulice byla úplně lidu prázdná, jo. Takže tam jsem si říkala, a to jsem byla malá holka, že jo, že něco je vážného, ale pořád ještě ta záštita, ten pocit bezpečí, že ty rodiče byli se mnou, tak nebyl prolomen úplně. Ale viděla jsem na nich, že to prožívají velmi hluboce a že to je teda pro ně obrovská frustrace, že teda ten vývoj se dal tímhletím směrem. O to horší potom pro ně byl ten 45. rok, ten návrat, že jo, kdy zase se to nevyvíjelo tak, jak si představovali, že se snad vrátí nějak ty dřívější vztahy mezi lidi. To už prostě bylo něco úplně jiného. Vy jste zmiňovala 50. léta, ty procesy, že byl strach ve společnosti. A teď poslední dobu taky docela vnímám dost strachu ve společnosti z té migrantské krize. Myslíte, že je nějaká panela mezi třeba těmi procesy
a tím strachem ve společnosti tehda a teď? A pokud ano, dá se, myslím, bojovat proti tomu strachu nějak? Jsi pravila mezi strachem a současným, mezi strachem z 50. let. Já mám dojem, co se kvality těch strachů týče. Toho tenkrát a dnes, jak to lidi prožívají. Že ten současný strach je umělý. Strach je obrovský nástroj manipulace. A když lidi mu podlehnou, tak pak ten, který má sílu a zajistí jim to bezpečí, tak může mít i moc. A dneska se mi zdá, že to je prostě vytahování téhle staré zbroje a že to je něco, na co si musíme dát eminentní pozor. Že to je velmi nebezpečný. Tenkrát opravdu šlo o život. Komu jde dneska o život? No asi těm menšinám, anebo těm uprchlíkům. Ale těch se my budeme bát. Co to je za blbost? Pardon? Ale já to tak cítím. Děkuju, Dano. Teďka bych tě poprosil, jak by si popsala další epizodu v tom životě, a sice 60. leta, hlavně rok 68 a začátek 70. let. Jak jsi to prožívala? Tak to ty a tvá rodina vlastně už. 60. léta, tak v 58. jsem končila vysokou školu a čekala třetí dceru. To jsem ještě chtěla taky vzdát hold té katedře, na který jsem vystudovala jako hlavní obor psychologii. Filozofie byla teda jako vedlejší obor, ale to byl samý marxismus, to byla opičárna, to bylo špatný. Ani ty dějiny filozofie nestály za nic, protože tam neobstál slušný profesor. My jsme pak chodili do soukromního semináře, nebo scházeli jsme se s panem profesorem Patočkou, abychom vůbec trošku pochopili, o čem ta filozofie je. Ale na té katedře psychologie tam byli tři řádní profesoři. A do každého ročníku přišlo tak 10 posluchačů. Já například, jo, a z těch profesorů, jeden teda na sebe vzal tu psí hlavu, byl v partaji a byl šéf katedry. Ale měl ctižádost zachránit obor. Protože v témž období byl Linhartův psychologický ústav, co se týkalo těch slintajících psů. To byl prostě Pavlov. To byla ta sovětská škola. A podmíněný reflexy, všecky. A pan profesor Doležal tak teda vedl katedru, kde zaměstnával jako řádný profesory jednoho behavioristu, profesora Příhodu, a jednoho fenomenologa německé školy, profesora Stavěla. A já jsem byla přijata mezi těmi 10 na katedru, jsem přesvědčená nikoliv proto, že jsem třeba četla toho povinného Teplova, ale pan profesor Stavěl se mě zeptal, jestli znám Březinu Otakara. Já jsem ho znala. Takže já jsem byla určitě přijata na základě Otakara Březiny, který se v té době nepřednášel na gymnáziích. Jo? To nebyl součást osnov. To jsme dostali buď z píle našich některých profesorů, anebo jsme si k tomu přišli jinak. Takže tohle byla opravdu dost exkluzivní záležitost, ta psychologie. Ještě jsme tam měli jako externisty profesora Tardyho a tak dále, který už byli jednou nohou vyhozený a ten Doležal je držel. Jo. A když jsme měli společný semináře, kde jsme se teda vyslovovali bez zábran a svobodně, protože z toho našeho ročníku, kde nás bylo teda 10 posluchačů, tak byla jenom jedna komunistka. Tak pan profesor se vždycky chytal za srdce.
doležal. No, on ručil za to, aby ten kolorit prostě té katedry udržel aspoň trochu na vědecký úrovni a my jsme mu do toho prostě vpadali svými všetečnostmi studentskými. Ale fakt je, že nakonec teda ho ten infarkt zabil. Doufám, že jsme to nebyli my. Že to bylo tím, že musel prostě sedět na dvou židlích, no. Ať je to tak, nebo tak. Ale byl na tu dobu, tak to bylo poměrně odvážné do toho 58. roku. Ano, a já vlastně v tom 54. jsem se zblížila se svým budoucím manželem, který mě právě seznámil s pronásledováním katolické církve a vší hierarchie a kněžstvo a všechny tyhle ty procesy a současně literatura, která se studovala a současně pan profesor Patočka. Takže to už bylo potom směrovaný prostě úplně jinam. V 60. léta to jsme se věnovali dialogu, protože o ten nám vždycky šlo. Dialogu na Českobratrské církvi evangelické, který zaštítil formou společného semináře, otevřeného semináře, kam mohl přijít kdokoliv a jakéhokoliv vyznání, diskutovat na různá témata. Takže to bylo od pana profesora Habáně až po další a další přednášející a diskutující a pak do toho prostě koncil a koncilové dokumenty a všechno se to rozjelo tak jako velmi dobrým směrem, včetně překladů a připravených edic v nakladatelství Vyšehrad a tak dále a tak dále. Takže ten 68. rok, ne že bychom byli doufali, že po těch 20 letech se vydáme správnou cestou. My jsme pořád viděli ten Sovětský svaz, že nás nebude chtít pustit. A tudíž to byla velmi hektická doba, ten 68., protože zejména můj manžel říkal, co nestihneme teď, tak kdo ví, co bude za rok. Teď musí ty knížky vyjít. Teď se musí založit dílo koncilové obnovy. Teď se musí vypráskat prostě Plojhar a všechno to mírový duchovenstvo, co tam prostě bylo místo jezuitů naproti. Takže to byla doba, kdy jsme se snažili opravdu urvat z toho pohybu najednou, co se dalo. A jsem přesvědčená, že kdyby se bývali ti Sověti na nás vykašlali, což je absurdní představa, že by bývali něco z toho, co schvátili, pustili, tak asi po těch 20 letech by se ještě dala rekonstruovat jiná tvář společnosti. Protože potom 68. a zejména teda 69. a po smrti Palacha a Zajíce a tak dále, to už byla pokořená, ponížená společnost, smutná, opravdu hrozná. To bylo takový jako už na plný pecky selhání skutečně. No a pro nás nejosvěživější byl zaprvé ten underground zdejší hudební a umělecký vůbec. To byli lidi, kteří nesměli hrát veřejně, nesměli veřejně vystavovat, nevydávali se jim knížky, tudíž jim zbyl jenom ten soukromý prostor. V tom smyslu u nás, teda, když si hovořil o azylu věčný, tak jsme se scházeli velmi houfně v různých sestavách. Kdybychom dali otázky na ty 60. letu, teďka ještě si někdo No, dobrý, tak jo. Chtěl jsem se zeptat ještě na něco z těch 60. let, 68. a tak podobně. Já teda se chci zeptat, jak jste prožívali 21. srpna 68 a proč jste se vrátili? No, to už v té nápovědě, teda v té otázce už je nápověda.
Já jsem byla v 68. se 7 dětmi na Vysočině, v obci Studená, kam jsme jezdili od 55. roku každoročně trávit léto v takový prkený boudě 6x6 metrů, která tam do dneška stojí bez vody, bez elektřiny, pochopitelně. A už jsme takový poslední skanzen v tom městečku Studená. Prala jsem pleny v rybníku, jakož i všechno ošacení, a děti měli z rybníku koupelnu. Všech 7? Všech 7. A Jiří byl v Praze, kde se teda zapojil do všeho možného. Takže jsem předpokládala, odkázána bivši nebo bivše, na takový ty transistorový rádíka, který tam někteří lidé měli, tak my jsme neměli tu elektřinu, tak když měli ten tranďák tamhle u sváženého obilí nebo v autoopravně, tak jsem si k ním šla poslouchat zprávy, takže jsem ani moc nepředpokládala, že ještě toho Jiřího uvidím. Mm-hmm. A když už to vypadalo, že už se nedá nic dělat, to znamená koncem léta, začátkem září, tak najednou se objevil trabant, který řídila naše kamarádka lékařka. V něm seděl Jiří a řekl, ať si teda nastoupíme. Děti si vzali sebou plavky a jeli jsme do Rakouska, kde jsme měli přátelé. Ti přátelé nás navštěvovali už v průběhu 60. let. To byli studenti ze St. Pölten, kde byl seminář, a studenti teologické fakulty. Mimochodem ještě do toho 68. jsem z Holandska jezdil takový komeniolog, což byla první taková vrána. On nosil totiž takový oblečky až na paty. Jako komenský. Kněžský. Jo. Takže byl nápadný, ale jezdil jsem studovat Komenského a nám vozil prostě co mohl. I co do literatury a co do kontaktů, protože byl bohemista a tudíž se s námi snadno skontaktoval. To jsem se divila, že ten Vimrod se jmenoval, nebyl nějak moc obtěžován, až teda pak ustali ty jeho návštěvy, takže asi přece jenom na něj dohlídli na hranicích. No a my jsme teda byli u přátel v Rakousku, kde jsme vyčkávali, jak to dopadne. Jestli bude hned nějaké zavírání, a vzhledem k tomu, že hned nebylo v tom 68., tak jsme se na podzim zase pěkně vrátili, protože Jiří trval na tom, že teda když on se vrátí, tak ty knížky, co jsou v tisku, že ještě se stihnou dovydat a pak pomůžou lidem v rezistenci. Jako třeba Sborník bolest a naděje a tyhle ty věci. Jo? To s Jardou Vrbenským byli velcí spiklenci. Já jsem teda předjímala, že to bude to velký pokoření, ponížení. A trošku jsem váhala nad tím, jestli teda mám chuť vychovávat 7 dětí v takové společnosti. No ale pak jsem přitakala tomu, že teda, když tady bude nějaká opora pro tu rezistenci, takže to stojí za to, abychom se vrátili zpátky, no. A to už jsme najeli trabantem, to už nás odvezli takovým mikrobusem, včetně nějaký takový tiskací mašiny veliký. A na hranicích, protože ještě toho nejmladšího jsme neměli zapsaného v pase, tak říkali, to je dobrý, hlavně když se vracíte, ať je vás radši víc, než kdyby vás bylo méně. No, tak jsme tady byli. Můžu se ještě Dano zeptat na tu výchovu. Já jsem teďka pochopil, že teda v 68. v létě si byla s dětma v boudičce, kde nebyla voda, elektřina, 7 dětí, ty sama, prala si plínky v rybníce. Pak přijel Jiří,
Vzali jste si plavky, nadložili 7 dětí a tebe do Trabanta a jeli do Rakouska. Ano, ano, byli jsme 3 dospělí a 7 dětí v jednom Trabantu. Trochu ostrah bylo, když tam se ohlídla děti ze zadního sedadla za náma kolona tanků ruských a děti na ně plazily jazyky. Trochu zatrnula. A nádherný zas na druhé straně byly všechny ty šipky, které byly obrácené. Takže leckde jsme se museli Čechů ptát, kudy teda k té hranici. Ty nás milé rádi navigovali teda. Tenkrát to byla úplně jiná atmosféra, nepředstavitelná potom v těch 70. letech. Nebo prostě pro pamětníky taková perlička, ale opravdu... Perlička. Mě by zajímalo, jak jsi to dokázal zvládnout těch 7 dětí sama, té pustině s tím rybníkem a tak. Jak je to možný? Mně to připadá nepochopitelné. Je to má člověk, není nikdy sám. A ani když je sám, tak není sám. To bylo krásný v období. Tak, dobře, dotazy. Na výchovu. Dotaz, ano, tamhle jste. Jste měla starý děti. Vy jste byla na tý, takže... Jak byly starý děti v tom roce 68 letě? 67 se narodil ten nejmladší, to znamená, tomu byl rok, a už uměl říkat Dubček malá, Bržně fuj. A pak, když jsme jeli v Praze v tramvaji, to bylo ale už v 69. Tak na celý ten vlečňák tý tramvaje se dal do zpívání Jdi domů, Ivane. Čeká tě Nataša, že? A ty lidi takhle prostě pusu od ucha k uchu. Ale o 2 roky později už by se byli takhle asi nesmáli. Stáří těch ostatních dětí. A děti všechny byly... Od nejstarší do nejmladší to bylo 11 let, mezi nima rozestup. Takže po roce, jo, byli. Takže nejstarší byla Marketka, která se narodila v 650. roce, to znamená, že jí bylo 12. 12, 11, 10, pak... Tak dále. No, já myslím, že to se už dohledá. 8, 7... A pak 4 a 1. Tak, dotaz Kočkec. Takže to byla vlastně taková věkově i pohlavně smíšená skautská družina. To byla. A taky děti chodili v 68. byli ve skautingu kluci. Vlčata. No, měli doma jednu družinu v podstatě. No to jo, to samo, my jsme to taky tak vedli. My jsme byli dost jako divoký. Já totiž v tom Novém Městě jsem si zamilovala přírodu, já jsem ty děti vyháněla. Potom v 70. letech jsme chodili na puťáky, že jo. Vždycky jsem je seřadila, jeden, co měl v občanku, nebo nějaký kamarád, a jeden ten malej nebo menší, a odjeli a dali jsme si sraz v Dolním Kubíně nebo v krásném Březně za 2 dny, nebo v Pezinku na Faře. Tam jsme taky poznali Antona Srholce, který teď zemřel, na kterýho moc myslím, protože s tím jsme se stýkali pak celá ta 70. léta, kdy vlastně u nás se scházeli takoví ti kněží bez povolení s profesory ze západního Německa, teologických fakult a tak dále. Byly to strašně zajímavý časy všechno. To nepochybujeme. A obrovský švunk, jo. Takže já jsem se naučila žít vlastně každý ten den zvlášť. A moje děti taky to brali jako velkou kovbojku. To bylo prostě velmi napínavý s náma být v jedné rodině. Taky se před nima nic neschovávalo, nesmlčelo. Oni neměli problém, že by je lákali do pioníra. Přestože jsme děti neposílali na výuku náboženství tomu pak Steriérovi, tak jsme hlásili k vyučování náboženství. Všechno to bylo takový divoký.
Mohla bys nám dano přiblížit vznik disentu a charty 77? No, disent v podstatě byli ty lidi, kteří se rozhodli rezistovat a to stojí, co to stojí. Byli to lidi, kteří prostě trvali na své cestě, na svým přesvědčení, ať už to byly kruhy křesťanský, nebo to byly kruhy těch... My jsme jim říkali neurokomunisti potom v chartě, protože jak existovalo na západě eurokomunismus, takový to levičáctví, byť komunistický, tak my jsme k tomu tu neurózu přibudovali, takže to byli pro nás neurokomunisti, kteří věřili, že teda komunismus je s tou lidskou tváří přece jenom slučitelný. Jo? No. Některý z nich jako lidi byli docela poctiví, ale jenom výjimečně. A to museli hodně prokouknout, celou tu faleš aleš. Jako třeba Kriegel, já jsem si ho vážila. Jo. Sekaninová, Čakrtová taky. To byli lidi, kteří odmítli prostě podepsat pod těma flintama, že jo. Ne, našlo se pár takových lidí. O nich se dalo předpokládat, že teda žijou v omylu a člověk, když je takhle starý, tak si uvědomí, že jako leckde může šlápnout do nějakých osidel, v kterých potom není dobrý ho předem ustanovit a trvat na tom, že už v nich musí zůstat. Člověk taky může změnit náhled na to vlastní nedostačivý, omezený a třeba falešný stanovisko, který po určitou dobu si myslel, že někam jako patří. Já s těmi soudy jsem trochu opatrnější určitě než ty, který máš za sebou kriminál a jiný zkušenosti strašidelný. Já jsem se vždycky snažila nechat si určitou otevřenou rezervu pro jakoukoliv změnu, která s tím člověkem zevnitř se třeba jenom zdánlivě nebo dočasně jevila. Konec konců větší dar radost na nebesích je z jedné ovce ztracené a znovu nalezené. Co říká? Větší radost je z jedné nalezené ovce ztracené na nebesích. A poslanej byl pro ty ztracený ovce. A kolikrát já jsem se ztratila v něčem, čem jsem se ztrácet neměla. Ne zrovna z politiky, ale jinak. Tak. Dano, mohl by se tě zeptat na takový běžný život chartistky u vás a na vznik výboru pro obranu nespravedlivě stíhaných? Čili ty začátek charta a první dva roky charty v podstatě. No, hele, ono to všechno přecházelo jedno v druhý. Ta frustrace z toho, jaký jsme se ukázali po tom 68. roce, s ochotou postavit se tomu prostě a včetně takového toho puberťáckého negativismu. Jo? Bude se dělat muzika, která se nesmí dělat. V té stodole uděláme výstavu obrazů těch lidí, kteří nesmí vystavovat. Napíšeme si samizdaty sami a budeme to mezi sebou posílat, rozšiřovat. Pak tam byly všelijaký osobnosti, které okolo sebe soustředěvaly ty svoje okruhy. Pak se ty okruhy vzájemně promíchaly, pospojovaly, propletly. A když měli být odsouzení hudebníci skupiny Plastic People of the Universe v 76. roce, tak na chodbě, protože nás nepustili do soudní síně, tak se sešly prostě všechny možný takový zárodky těchhletěch struktur. A oni nás tam nechali ty dva dny pod dohledem policejním diskutovat navzájem na těch chodbách. A v podstatě tam se zrodila ta myšlenka, protože ty kluci nedostali totiž takový flastry.
My jsme měli strach, že to bude další začátek monster procesu. A že jako společnost jsme prostě odpovědní za to, aby už se to víckrát nedělo. Tak jsme si to nechali prostě projít hlavou a právníci přišli s tím, že teda existují helsinský dokumenty a že je to možné navlíknout na ty lidský práva. A tak se zrodila v podstatě charta, že jo. Mezi lidmi, kteří nechtěli, aby jeden proces odstartoval další a další a aby ten šroub se začal zase ještě víc utahovat, protože musím říct, že bolševik uměl strach budit, ale sám pochopitelně se bál eminentně, aby nedošlo tady třeba k takovému pohybu, jaký se rýsoval v Polsku, že jo, solidárnost a tak dále a tak dále. To už bylo potom později, ale fakt je, že Polsko bylo nepovolnější. To ještě jsem zapomněla říct, že v 60. letech jsme jezdili ještě jako studenti. Děti jsme odložili, na chvilku jsme půjčili rodičům a kamarádům. A jezdili jsme do Polska pro literaturu. Tam mi na malý pohraniční styk přes Tatry jsme přelezli. Jednou jsem tam lezla teda i s tím břichem po těch řetězech. A v Zakopaném nám mohli vypadnout oči z důlku. My jsme věděli o znaku, o tom časopise a o dalších Solovo po všechne a já nevím, co všechno. Noviny, časopisy křesťanský tam vycházely normálně a tam v tom Zakopaném jsme viděli, že tam v knihkupectví se prodávají i takové tiskoviny, jako u nás bylo Svědectví, vůči kterému byli schopní prostě člověka, když to rozšiřoval, půjčoval nebo přepisoval nějaký texty z toho, tak byli schopní ho kvůli tomu zavřít, že jo. Tak tam to všechno a my jsme mířili do Krakova na ten malý pohraniční styk s tím, že osobně jsme tam nikoho neznali, ale znali jsme tam jména z toho časopisu, znaku. Jsme přijeli a Poláci samozřejmě v té době lidi, kteří tam byli bez pasu, jenom s touhletou doložkou pro ten úzký pohraniční styk, to znamená pásmo Vysokých Tater, tak sbírali a posílali stavět Varšavu tenkrát. Takže jsme trošku riskovali teda, ale nicméně zřejmě nějaká boží ochrana fungovala, protože my jsme přijeli vlakem na večer do Krakova, který jsme vůbec neznali. Nikoho osobně jsme tam neznali a šli jsme. A kostel, kde byla mše svatá. Kostel Šranté Anny byl kostel vysokoškoláků. To my jsme nevěděli, ale vlezli jsme tam samozřejmě. A teď jsme si všímali, kdo chodí k svatému přijímání. A jednoho hocha jsme si vyčíhli a říkali jsme mu, prosím tě, my jsme tady ilegálně, protože se potřebujeme spojit se znakem. A potřebujeme ubytovat, někde nemůžeme se v noci pohybovat po Krakově s tímhletím povolením pro Tatry vysoký. Říkal, no já bydlím na koleji, ale já vám někoho přivedu. No přivedl nám mladýho Vilkanoviče. Což bylo přímo prostě z redakce znaku a tam jsme pak jezdili několik let, včetně toho, že nás vypravili do Čenstochoví s malým pohraničním stykem, že nás poslali do Gdyně, abych viděla konečně moře. Já jsem toužila vidět moře, že jo. Tam se nám taky podařil báječný kousek. Oni nám dali adresu svých příbuzných. Tak my v Gdyni, to už jsme se trošku báli, tak jsme si vzali taxík a na tu adresu jsme se nechali dovést. No a tam dům, tak zazvoníme, těm lidem všechno vyslepičíme, že teda nás posílají ty a ty a že jsme odtamtud a že jsme s tímhletím průkazem pro ty Vysoký Tatry a že potřebujeme prostě se ubytovat. A tak ten pán, byl to zubař, lékař. Říká, jo, jo, to nějak zařídíme, pojďte. A koho, že to hledáte? No, no, totiž to číslo mělo A a B. A my jsme to všechno jsme to vysypali tomu pánovi, co bydlel v A, tomu zubaři. A ty, co jsme za nima šli, byli v tom Bčku, kam on nás teda potom správně navigoval.
A ti z toho Bčka se radovali, že on je taky takový prima, že jako se budou víc kamarádi. Takže já myslím, že opravdu tu ochranu jsme měli po všech možných stránkách, jak co se týkalo rybníků a dětí v chatrči, která nám padá. Prostě to nebyly starosti. Jo. Já někdy jsem to říkala nebo psala, to šlo tak daleko, jsme měli vždycky málo peněz, že jo. A když jsem potřebovala dvě vajíčka a měla jsem jen jedno, tak v tom jednom byly aspoň dva žloutky. Takováhle prostě něžná péče, s tím mám opravdu denní zkušenost. No. Pak nedělejte všelijaký psíkusy. Dano, můžu si tě zeptat, proč jsi spolu založila v roce 1979 výbor pro obranu nespravedlivě stíhaných? Proč? Jak k tomu došlo vlastně? No, protože už zase začali zavírat lidi, kteří rozšiřovali chartu, kteří rozšiřovali texty, které chytali z těch štvavých vysílaček zahraničí, Hlas Ameriky nebo Svobodná Evropa. Prostě byli tady političtí vězni znovu. Samozřejmě, když se to srovná s 50. lety, tak Muklové z 50. let těmto trestům říkali, že to se odkroutí na vypínači nebo odsedí na žiletce, že jo? No, ještě ke všemu holou. Jak? Holou sedínkou. Holou. Tak. Takže... Jo, no to je nesrovnatelný, ale mám dojem, že jako opravdu jsme tomu trošku podsekli nohy, jo. Protože my jsme dělali ťotinky nevyňátka, taky jeden náš kamarád, desetiletý sociální demokrat ještě před 48. rokem a pak seděl teda 10 let, protože nesplynul. Jaroslav Kohout, přítel profesora Patočky, tak ten říkal, no to je ale takovej nějaký naivní legalismus. A my jsme říkali, ano, my jako občani máme odpovědnost, tudíž budeme bránit tu občanskou společnost, která teda se octne nějakým způsobem v těžkostech. My to budeme dokumentovat a my to budeme vynášet na vědomí prostě i do zahraničí, protože ti naši pořád se odvolávají, všechno plní, všechno se plnilo, všechny helsinské smlouvy byly u nás platné, přijatý, součást ústavy, já nevím, co všechno, že? Takže teda jsme se rozhodli pro tu psí hlavu a že budeme strkat nos do toho, že teda lžou, že zatím je nějaký pán lži nebo něco takového ošklivýho. No a když začaly teda ty procesy, oni si totiž hlavně troufali tady v Praze, když nás bylo hodně a druhý den to hlásila nějaká ta štvavá vysílačka, že někdo měl domovní prohlídku a někdo byl zadržený na 48 hodin a někdo tohleto, tamhleto, tak to prostě si trošku dávali majzla. Ale když byl třeba osamělej signatář, nebo byli dva, tři. Na Ostravsku, tam ten Mamula jejich, ten buď je vyštval do emigrace, nebo seděli, že jo. Jako pan profesor Šavrda. A další a další. Takže my jsme měli takovej pocit, že musíme prostě udělat jako signatáři charty něco. Aby se vědělo i o těchto těch lidech, kteří vlastně, protože sdílají naše přesvědčení a rozšiřují ho, tak se stávají politickými vězni. Ale teď jako dlouhý diskuse, jestli to má být taky součást charty, pak teda se rozhodlo, že byť jsme byli všichni chartisti, že ten výbor na obranu nespravedlivě stíhaných se ozvláštní. Protože tam byly i další povinnosti, že jo, komunikovat s rodinama. To pro mě bylo taky takový poučný v těch 50. letech, že když někoho zavřeli, tak zpravidla byla postižená celá rodina a v jejich okolí. Buď z toho lidi prostě
ještě něco rozkradli a pili, anebo se na ně vykašlali. A to jsme si říkali, tohle prostě už nesmí se stát, jo. Nesmí být monster procesy a nesmí, když je politický vězeň jeho rodina, aby o ní nikdo nevěděl. Takže co jsme se dozvěděli, tak jsme formou sdělení hned teda dali k dispozici. A byla to sdělení velmi kvalifikovaná, protože byli někteří advokáti, jako třeba Motejl, kam já jsem chodila po jeho službě a on mi předložil spisy. Co to bylo velmi, velmi riskantní. Takže my, když jsme dělali sdělení, tak jsme opravdu se opírali o fakta. Já se, Dano, chci ještě zeptat na jednu věc. Ty jsi podepsala chartu jako matka 7 dětí. Já si myslím, že pro řadu lidí to bylo důvod, proč se tady do charty, pod chartu nepodepsat nebo se nezapojit do činností disentu. A určitě soudruzi to nenechali bez pošunutí, že máš 7 dětí. Jakým způsobem se k tomu postavila jim i vůbec tady tomu dilematu svým způsobem? No, pro mě to moc dilema nebylo. To prostě se mě vyhodila, no. Koho? Estebáky. Já jsem jim řekla, že jsem to udělala kvůli dětem, no. Že nechci, aby pětnou. A děti z toho měly prostě velkou radost. Když pak jsem nebyla doma, protože jsem zrovna odjela se Sláťou Karáskem, který ho u nás hledali mimochodem. Dětem se nadspali celá horda stébáků do bytu, přestože se bránili, že tam nejsou majitelé bytu, že tam nemají, prostě taky rozrazili a proletěli celý byt. To Karásek tam nebyl. Hledali Karáska teda u nás. Asi z odposlechu věděli, že tam byl, ale my jsme zrovna podešli. A děti tako za nima poštěkávali, načež odcházeli. A než zapadly dveře za tím posledním, tak Pavla, to byla ta třetí, měla báječný nápad. My měli dvě skříně ve zdi. Ona otevřela tu skříň a velmi nahlas do té chodby říká, tak Sláťo, už můžeš vylézt. Už to horda vtrhla zpátky a děti se jim vysmály. Tak takhle se vychovávají děti, prosím. Když mají trochu bláznivý rodiče. Ještě, jestli můžu, tady ve svých pamětěch to líčíš ještě jednou a jsi moc skromná, Dano. Jo? Tady týžíš tu epizodu. To stačí. Takže oni za tebou přišli a řekli, paní Němcová, vy máte 7 dětí, měla byste být rozumná, a tak nějak za tebe začali. A ty si řekla, právě protože mám 7 dětí, a zabouchla si jim dveře před nosem. No, to je pravda. No. Je to tak, já. Tak, Kočket má dotaz. Ono, ty jsme těmi tvými otázkami nahrál v podstatě. Já jsem se chtěl optat, ono, když se člověk takhle chová za totalitního režimu a má 7 dětí, tak to znamená, že bude mít, řekněme, několik dojíček od krav a tak dále, protože ty děti nenechají štilovat a podobně. Jak jste to nezvládla? To hlavně ty děti zvládly. My jsme jim poskytli možnost navštěvovat domácí semináře, kde se mohli dozvědět od našich přátel, pan profesor Palouš třeba, Radim, fantastický vychovatel, že jo, každým coulem a znalec filozofie, který byl schopný na pohádce, kterou rozebral jak opice budík, ukázat ten princip, který platí i ve filozofii, i v tom výchovném procesu a tak dále. Prostě ty užitečné věci dostali
Jako doma pečený chleba, no. Ty děti četly samizdaty, že jo. To je taky hezká příhoda o našem Davidovi. On nesměl samozřejmě na gymnázium nebo na nějakou takovou školu, on se tam ani necpal. Ale dostal se díky mistrovi Penglerovi, který pracoval velmi zatrpklej původně vlastník řemeslo zlatnictví, opravoval všechny ty kalichy a pateny a další prostě kostelní potřeby kovový. A měl mít, a oni mu to teda sebrali, tu jeho firmu, a padlo to pod charitu. Bengler měl mít učně jednoho a on každýho vyhodil. Dozvěděl se o tom náš David, protože když byl učněm u Tenglera, tak se mu otevřela možnost navštěvovat školu uměleckých řemesel. David vlasy prostě až na zadek a charitě si mnuli ruce, že Tengler ho neveme. Tengler ho vzal a on se dostal na tu školu, která byla s maturitou, umělecký řemesla. A to, k tomu jsem zcela zabíhavým myšlením si vzpomněla, když jsem mluvila o těch samizdatech, který vychovávali jiní děti. David je dyslektik, takže si hodně vybíral a četl jenom to nejlepší, to je ty samizdaty. A pak měli pana profesora češtiny, který jim obmyslně zadal práci. Co byste vydali, kdybyste měli nakladatelství? Co myslíte, že z Davida vypadlo? Jenže on to byl Jaroslav Med, který tam byl z trestu na té škole. Jedině tam mohl učit, jo? Jarda Med. Tak takovýhle všelijaký, takhle se ty lidi nacházeli a dávali dohromady a tak dále, že jo. A ten okruh se samozřejmě rozšiřoval a každý vlastně, kdo si troufl trošku, tak nesl svou trošku do mlína, no. To jeden člověk mohl být významný a sebevýznamnější, jakože byly takový nápadný postavy, jako třeba Vašek Havel a tak dále, že jo. Ale důležitý byl každý malý člověk, který si troufl. Ale jak ty si to začal, že spousta rodin se vymlouvala na to, že má děti. Netroufla bych si je posuzovat, soudit. To nejde. Já jsou dotazy na období Dizendu a Charty a dotaz má Edy. Já jsem se vrátil zeptat, to líčení s těma dětma vypadá jako úžasně kovbojka a romanticky. Přeci jenom, já jsem zažil děti z některých jiných disidentských rodin a ty děti to takhle nenesly pozitivně. Ty to těm svým rodičům skutečně zazlívali, že je prostě vystavili nebezpečí a nemohli studovat. V čem mohla být ta příčina vlastně toho jiného způsobu prožívání dětí, že jo? V čem to mohlo vězet, že tyhle ty děti a něco u Bendu bylo podobné, to vlastně nesli jako přínos do svého života, zatímco jiný děti to nesli vlastně jako to, že ty rodiče jim pokazují život. Já mám dojem, že to byl ten pocit společenství, který děti zakusili. Že my jsme nebyli výjimka, žádná bílá vrána odsouzená prostě většinovou společností. My jsme se radovali, když nám nadávali v rudým právu, že aspoň nějak se o tom, co děláme, ví, jo, že existujeme. Děti to nesly, včetně těch 48 a potom i dalších komplikací. David byl taky vězněný, protože mě doprovázel na palachu v týden, že v 89. roce ještě byl dokonce odsouzený. Pro ně to bylo nějak samozřejmé. A opravdu to nosné bylo přesvědčení, že je to správný, a to společenství, které se tvořilo a které se třeba potvrdilo, když já i Jiří jsme byli zavření kvůli voncu,
O ty děti se starali naši přátelé, pokud to bylo potřeba, ale naštěstí tam byly i moje děti zletilí, takže si netroufli je šoupnout do nějakého zařízení, ty nezletilí, protože děti prostě vystupovaly suverénně, že se starají. A starali se. To jsem taky někde nějak, myslím, už našla, že někde jsem prohlásila, že jsem vyseděla pračku automatickou. Jak to myslíš? No já jsem seděla a za tu dobu se doma objevila automatická pračka, aby děti se lépe zvládaly, že jo? Tak já jsem vyseděla pračku. No. Takže stačí být půl roku v kriminále a pračka se objeví doma. Skvělý. Dotaz? Už bych zas potřebovala. Dotaz. Prosím na hlas. No, nahlas. Vy jste zmínila činnost zahraniční rozhlasové stanice. Díky jim, pokud nebyly rušený, tak řada z nás, mé okamžitě teda, byly informovány o činnosti nezávislých iniciativ. Prosím vás, jak se tam ty zprávy dostávaly? Tak víme, že mobilní telefony nebyly, počítači nebyly. A co jsem se bavil pasově s panem Krylem, tak ten mi říkal, já jsem se ztratil, ten mi říkal, já když jsem tam jel a chtěl jsem zavolat, že se mi podařilo přijet z hranice manželce, tak ve Strakonicích byl hotelu Bavor, když byl interhotel, jediný telefon. Tak mě by zajímalo, jak tyhle zprávy, které okamžitě byly v událostech a názorech nebo ve zprávách, jak se tam dostávali? No, konkrétně třeba nemohu nevzpomenout na Ivana Metka, který potom pracoval v Hlase Ameriky. A to jsme dělali tak, že byla jedna budka, která nebyla odposlouchaná. Ale to pak na to se přišlo. A museli jsme telefonovat, jeden dal tu zprávu, byť měl napíchnutý telefon, druhý dal jinou zprávu. Byla to, ani jsme to neorganizovali někdo, kdo jak. Na nejvyš v rámci VONSu, když jsme chtěli nějaké to sdělení odtelefonovat, tak to jsme se dohodli, že jo? Kdo to teda tentokrát nahlásí. Ale pak taky někteří diplomati s náma spolupracovali. Takový ti druzí tajemníci nějakých ambasád a tak dále, jo, tak byli ochotní prostě podávat ty zprávy dál. Vím, že ta Agence France Presse taky se angažovala, novináři západní, ale jednotlivci, vždycky jednotlivci. A například ten americký druhý sekretář, který si příliš zadal s lidskými právy a s naší obranou, těch hnutí různých, které tady rostly jak houby po dešti, tak ten pak měl problémy se svým governmentem, že jako do toho vstoupil moc osobně. Jo. To byl dobrý kamarád, pak skončil někde v Turecku. Tak tam ho bylo taky potřeba. Tak já se tě ještě zeptám, se blížíme ke konci, posledníma otázka. To bude skvělý. No. Je to ještě hodně, samozřejmě otázek mám spousta, ale v roce 1989 si byla mluvčí Charty 77. Jak jsi ten rok vnímala a ze svého pohledu? To byl docela bizarní rok. Jestli já si to nepletu. No začalo to Palachovým týdnem, kam jsem šla se svým synem Davidem, který mě nechtěl nechat samotnou, který mě doprovázel a ještě jsme potkali jednoho jeho přítele, malíře Josefa Žáčka, nevím, jestli ho znáš, ale jeho Kristus, obraz, to je teda něco. Je to takový, jako opravdu podle mého mění, nádherný malíř, který vůbec o sobě nedává vědět, takový velký introvert. Ale Davida měl rád,
tak se k nám přidala. My tři jsme šli prostě položit ty narcisky k pomníku svatého Václava na počest Palacha a tam sebrali mě a Davida. Nechali nás nějakou dobu stát na Václaváku, než nás shromáždili víc. A ten Pepa na to koukal a pak se nacpal do toho auta ještě k nám, jako pátej, že on bude jako svědek, že jsme nic neudělali. Tak aby se to nepletlo, tak ho zavřeli potom s náma taky. Takže, ale ten seděl jen 14 dnů, protože já, když za mnou přišel advokát, tak jsem chtěla, aby především teda pustili jeho, protože on je tam jenom jako svědek, že jo. A že to je naprosto nezákonný, takže Pepa se dostal. Takže začal dobře. Pikantní na tom bylo, že mě dali na... Počkejte, bylo to při téhle příležitosti? Bylo. Nás nechali stát na dvorečku ve školský. Všechny u zdi. Vím, že tam byla taky jedna signatářka, která seděla, která přežila koncentrák a přežila bolševický kriminál. A říkala, že ke zdi naposled teda postavili ty nacisti a že si k té zdi nestoupne. A protože už to byla stará dáma, tak nás dvě nakonec nechali si sednout na židli v takový stodole snad, nebo co to bylo. Pak nás vozili na barťák. A na barťáku měl službu policajt, který už znal tyhle ty svoje lidi, protože tam seděl tu 48 nebo 690 každou chvíli někdo. A tak se ptal mě například, jestli užívám nějaký léky. A když jsem řekla, že jo a kolik, tak řekl, že mě nepřijme. Že nemá povinnost prostě brát na CPZ-ku někoho, kdo je nemocnej. Tak mě týzlové naložili zpátky do auta a odvezli mě do nemocnice na Františku. Tam byla službu konající lékařka, která se se mnou zavřela, ty fízly tam nepustila, já jsem jí vysvětlila, o co se jedná. Ona mi dala nějakou injekci a fízlům řekla, že mě musí hospitalizovat. Tak oni odtáhli, já jsem usnula po té injekci v noční košilce nemocniční. Za chvíli byli ty chlapi zpátky. Jejich velitelé zřejmě se nemínili nechat takhle oblafnout. Takže mě naložili a odvezli mě, já teda jsem tak jako polospala, na Pankrác, do vězeňské nemocnice, kde jsem byla teda sama za těma ocelovejma dveřma. No a tam jsem byla několik dnů, než přišla prokurátorka mi sdělit obvinění. A odtamtud mě přeložili potom na Ruzyň a to byla super teda celá, protože tam bylo snad 12 bab, který mi začali strašně nadávat, že jejich děti mlátějí policajti na Václaváku a spustili na mě tenhle ten nátlak. Jo? Jejich děti tlučou prostě na Václavském náměstí. Já jsem je tam netloukla. Já jsem je tam dokonce ani neposílala. A to byly ty demonstrace pravidelné, které probíhaly potom celý ten Palachův týden, kde teda spousta mladých lidí byla skutečně zbitých. Jo a ještě, když jsme byli v té školské, tak nás pak vodili nahoru a tam dole v podchodu stál pán o bílé holi. A tím už se dostávám k 89. kde v parlamentě jsme měli jednoho poslance, který byl taky nevidomý. A já jsem vzpomínala na tohohle toho slepého demonstranta z Palachova týdnu. A on říkal, jo, to byl Pepa, ten chodil na všechny, ale mělo to jednu vadu. On měl novofoundlandského vodiče, psa. A když přijeli vodní děla, tak si to dovedete představit, co ten pes udělal. Hnal se do toho největšího proudu. Já
Jak vidíte, to byla samá sranda, ty naše udatnosti. Čas na vaše dotazy. Tak, ještě. Prosím, nahlas. Ještě dotaz, když jsem byla tak znal a dal nám k dispozici nějakou vzpomínku na pana prezidenta Václava Havla a Olgu Havlovi. Co s tím Havlem? Nějakou vzpomínku na Václava Havla a jeho první manželku. No jo, ano. Děkuju. Já jsem je měla oba dva velice ráda a velice jsem si jich vážila. A musím říct, že s Vaškem jsme jako vůči sobě cítili takový určitý ostych. Nevím, čím to bylo. On byl o dva roky mladší a já jsem vždycky měla pocit, že on toho jako zastane strašně moc a že dokáže skvělým způsobem vyjádřit to, co spousta dalších lidí cítí, myslí si, ale nedokázala by to tak lapidárně napsat a poslat to na ty správné místa. Odkud se to dostane potom tam, kam to patří a kde to začne pracovat, že jo. Takže Vašek byl báječný kamarád. Když se vrátil z toho dlouhého věznění, tak měl chudák takovej problém, že třeba nemohl být doma sám. Takže Olga, jak byla taková věcná, tak mě prostě poprosila, říkala, hele, přijď k nám tam na rybníček, to už bydleli na rybníčku, Vašek tam nemůže být sám a já potřebuju někde něco zařídit. Vem si sebou knížku, budeš v jiný místnosti, můžeš si číst, on si tam bude psát, bude mu stačit, že ví, že tam seš. To byl zřejmě nějaký syndrom prostě z toho dlouhého pobytu v kriminále, jo. Pak si vzpomínám ještě na to, jaký on byl slušňák. My jsme jednou jeli k nějakému soudním, my jsme jezdívali k těm soudním jednáním, když jsme věděli o nějaký politický kauze. A tohle jsme byli snad v Děčíně u soudu, nebo v Ústí v Děčíně. Prostě Vašek už měl tam na rybníčku ostrahu a opravdu ve dne v noci mu tam manévrovali okolo baráku. Nám se podařilo ve 3 hodiny v noci ho vyzvednout a odjeli jsme, abychom se prostě ukázali u toho soudu. Protože mimochodem na těch menších štacích zase ty soudci se báli nás trošičku. Že jejich jmenovitě se prostě označí, jo, že druhý den to bude hlásit zase nějaká Svobodka nebo někdo a že ty slušní lidi si o nich pomyslí, co teda jsou zač asi. Takže jsme tam šli strašit k tomu soudu a pak jsme se vraceli a za náma už prostě auta, 2 auta. A Václav říká, hele, nepojedeme tady tou přímou trasou na Prahu, zahni to tady dle, takže jsme zahnuli do strany a jeli jsme přes Louny a tam už jsme chtěli prostě do hospody dát si kafe nebo pivo nebo jít bušta nebo něco. No tak jsme tam přivedli i ty 2 auta a teď oni prostě z toho vyskákali. Pane Havel, co jste nám to udělal, my z toho budeme mít takovou nepříjemnost. A on chudák, byl takový slušný, skromný. No, to je mi líto, že vy budete mít nepříjemnost, ale já jsem musel. On mě ještě politoval. No. Takže byl to jemný člověk. Ta určitá míra nejistoty se mi na něm líbila právě. Protože on nebyl pro takový ty gesta velký, jako třeba dělal Kohout vždycky, že jo. Já Kohouta jsem pamatovala ještě s Dismanovým souborem. Košilka bílá, pak najednou košilka modrá. Prostě ten mi nikdy nesedl, jo. Přestože je taky dobrý herec a dobrý dramatik a tak dále, jo. To ne, to není můj kamarád. Ale ten Vašek v té své nejistotě, aby nikomu neublížil, aby někomu neudělal, nekřivdil a tak dále. Jo? Lidi mu to zazlívají. Ale fakt je, že my jsme zažili vlastně
No ty to víš nejlíp. Kolik těch převratů? A každý ten převrat vyplavil prostě vždycky nahoru to bahno zase. Jak se ta voda rozvířila, tak ne, že by to bylo lepší, ale udála se strašná spousta křivd. Já. To se tomu říká patologická sedlina, tak. Která si vyvíjí. Takže my jsme se chtěli vystříhat té patologické sedliny. Takže v tom 89. já jsem prostě potom koncem roku jezdila hlavně po venkově, aby ty lidi, kteří nevěděli, nebo jsem mluvila na vysokých školách, s vysokoškoláky, že jo. Nebo středoškoláci, najednou prostě jsem se odstala na nějakém válníku na Staroměstském náměstí, naštěstí ne na tam balkóně. A tam prostě plno předoškoláků, kterým jsem vysvětlovala, co se to děje a o co teda jde. Jo. Takže to bylo nádherný v období takového kvasu zase. Lidi se začali pohybovat a asi toho kvasu na ně bylo moc, že to překypilo rychle a už zase jsou jinde dneska. Já nevím. Já jsem šťastný pořád. Kvasu musí dají tak akorát. Já nevím, já jsem šťastný pořád od toho roku 89. To je těžký. Já taky nemůžu říct, že jsem byla nešťastná. Ani nepamatuju, kdy jsem byla opravdu nešťastná, akorát když jsem udělala nějakou hodně velkou blbost. Čas nás začíná tlačit, takže máte možnost na posledních pár dotazů a pak už individuálně než... Já se vám omlouvám, že jsem toho nakecala tolik, abyste se nedostali moc ke slavování. Dotaz? Prosím. Já jsem Hajato, synovec Ivana Holíka. Já vím. No. Já se vás chci, paní Dano, zeptat z té celoživotní perspektivy, velmi bohaté, jak se díváte na těch posledních 26 let svobody a na tu současnost českou, jestli k tomu můžete něco říct. Po té velmi bohaté a zkušenosti nabité tolika teda zvraty a těžký taky momenty, jak vidíte poslední léta a tu současnost. Děkuji. Já se snažím to prožívat jako optimistický realista. Já mám dojem, že pro nás to zadání, pro každého jednotlivého člověka, je jednoznačný. A pořád stejný. Nejen prostě posledních 26 let, ale posledních 20 století, nebo kolik to je. 20 let, tak. Co? 2000 let. Že vždycky jsou nějaký síly a nějaký období, kdy je to jakoby tím lepším navrch a jindy, kdy zase to prostě jako kdyby se osmělili ty síly zla a dávali o sobě víc vědět. Ale že nás to prostě nesmí vyděsit. Protože víme dobře, že to dobro má prostě naprostou garanci toho posledního vítězství a že se nám v podstatě nemůže nic stát. Hlavně se nesmíme bát. Já bych chtěla říct, hlavně ty děti, ať jsou kritický, ať přemýšlejí, ať si věci srovnávají a přebírají, ať do sebe necpou bez ladu a skladu všechny možný dostupný elektronický podávaný, snadno nalezitelný informace, včetně Wikipedie. Honza Sokol vždycky upozorňuje na to. Tam jsou chyby, ale já jsem s tím srozuměný, protože já si tam zase můžu napsat tohleto nebo tamhleto, ale přebírat. Pídit se po důvěryhodných kontaktech, protože opravdu na těch vztazích, na tom, do jaký společnosti ty mladí lidi přijdou,
tak na tom strašně záleží a já mám radost z tohohle vašeho společenství. Děkuju vám moc.